Dobrý den, vítáme vás na dnešním webináři, který si pro vás připravila Alena Novotná, Dana Šnídrová a Barbora Králíková, studentky 2. ročníku Všeobecného ošetřovatelství. Tématem dnešního webináře bude ošetřovatelská péče o migranty a uprchlíky. Toto téma je v dnešní době velmi aktuální a přitom se o tomto problému, nebo spíše řekla bych potřebě, velmi málo mluví. Vzhledem k rostoucí mobilitě obyvatelstva z jiných krajin kvůli válečným konfliktům či ekonomickým krizím se stále více zdravotnického personálu setkává s pacienty z odlišného kulturního a jazykového prostředí. Právě proto je velmi důležité až klíčové, aby si zdravotníci rozšířili své, řekněme, obzory v oblasti specifik péče o tyto klienty, byli více empatičtí, zaměřovali se na individuální přístup ke každému klientovi a třeba se i naučili nějakému cizímu jazyku. V prezentaci si podrobně rozebereme, jaký je rozdíl mezi uprchlíkem a migrantem, jaké jsou specifické zdravotní potřeby migrantů a uprchlíků, jaké bariéry brání migrantům a uprchlíkům k přístupu k péči o zdraví a jak může sestra přispět k zajištění kulturně citlivé a dostupné péče pro migranty a uprchlíky. Pokud budete mít nějaké dotazy k tomuto tématu, moc rádi je zodpovíme až ke konci prezentace. Začneme tedy definicí a rozdílem mezi migrantem a uprchlíkem. Pokud bychom to měli zjednodušit, tak migrantem se rozumí člověk, který dobrovolně opustil svou rodnou zemi a v cizím státě dle kritérií používaných OSN pobývá alespoň 1 rok. Za to uprchlík je někdo, kdo byl, řekněme, donucen svou rodnou zemí opustit svou zemi, a to například z důvodu válečných konfliktů, ekonomické krize či přírodní katastrofy. Jaké jsou specifické zdravotní potřeby migrantů a uprchlíků? Tyto potřeby jsou velmi ovlivněny jejich životními podmínkami, zkušenostmi z migrací či kulturní zázemí. Zatímco migranti, co se přistěhují dobrovolně do jiné země, jsou na tom zdravotně lépe, avšak postupem času se může jejich zdravotní stav dostat na stejnou úroveň, jako mají obyvatelé dané země. Uprchlíci jsou vystaveni vyššímu riziku zdravotních problémů a mnohdy k tomuto přispívají špatné podmínky při přesunu do jiné země. Během cesty se mohou nakazit různými nemocemi, jako je tuberkulóza, hepatitida typu B a C, parazitární infekce, a to vše v důsledku špatné hygieny nebo omezenému přístupu k prevenci. Dalším problémem jsou úrazy, které mohou nastat během migrace či chybějící očkování, a to zejména u dětí. Důležitým bodem je i psychické zdraví. Samotná migrace představuje velmi velkou psychickou zátěž pro každého jednotlivce. O to náročnější cesta je, pokud migrant před cestou zažije trauma právě z války, ztráty někoho z rodiny nebo prožití nějakého násilí. Mnoho migrantů pak trpí například posttraumatickou stresovou poruchou, úzkostmi, depresemi, poruchami spánku či psychosomatickými potížemi. Bohužel v mnoha případech však kulturní stigma spojená s duševními poruchami často brání vyhledání pomoci odborníků. Dále si řekněme, jaké bariéry brání migrantům a uprchlíkům v přístupu k péči o zdraví. V první řadě je rozdíl v tom, že migrant má tu možnost se připravit na život v cizí krajině, má možnost se dopředu naučit třeba nějaké ty základy jazyka, kterým se v dané zemi mluví, předem si zajistit práci, ubytování, může si zjistit, jaké jsou tam třeba kulturní rozdíly a zda mu život v jiné zemi bude vyhovovat. Toto všechno je veliká výhoda právě v péči o takového klienta. Zatímco uprchlík musel opustit svou zemi mnohdy z hodiny na hodinu, nemá mnoho informací o dané zemi, nezná jazyk, zvyky
a kulturu daného státu a může zažít právě takzvaný kulturní šok. Takovýto klient v nemocnici vyžaduje velmi individuální přístup a péči. Takovým prvním specifikem bude jazyková bariéra, která nám brání v ošetřovatelské péči. Pro tyto případy naštěstí v dnešní době má každá velká nemocnice možnost využití tlumočníka. Pokud není tlumočník k dispozici, klient může využít třeba rodinného příslušníka k tlumočení, nebo i v mnoha případech může tlumočit někdo z ošetřovatelského personálu, pokud danému jazyku rozumí. Dalším specifikem v ošetřovatelské péči jsou kulturní odlišnosti. Kulturou se rozumí nejen vyznání odlišného náboženství, víry, ale také způsob vyjadřování se jak mimikou, tak gesty, jazyk, zvyky, výchova a dále například příprava tradičních pokrmů či oblékání se, kdy některé národnosti určují, jak bude moc žena zahalena. Toto vše se právě odráží v ošetřovatelské péči. Když budeme mluvit třeba o ošetřování pacienta muslimského vyznání, problém může nastat ve chvíli, kdy zdravotnický personál chce ošetřit klienta opačného pohlaví. Toto je v muslimské kultuře velké tabu a pravděpodobně by se toto nesetkalo s pochopením. Toto platí i třeba při podání ruky jako pozdravu, či pouhý vizuální kontakt směrem k ženě může vést k prudké reakci manžela. Pokud muslim odmítne podat ruku zdravotníkovi odlišného pohlaví, často pozdrav vyjádří položením ruky na hrudník v místě srdce. Dále je třeba zmínit, že další bariérou může být i ekonomická nestabilita, kdy klient nemá žádné zaměstnání a s tím je spojená i povinnost platit si povinné zdravotní pojištění. Pokud nemá pojištění, tak aby měl prostředky na přímou úhradu péče. Sociální nestabilita, kdy klient nemá žádné trvalé bydliště, žije na ubytovně nebo se velmi často stěhuje. Toto může být problém při následné péči o klienta v domácím prostředí. Právní překážky, taková neznalost práv a nejasný či nejistý pobytový status může ovlivnit nárok na zdravotní péči. Psychologické bariéry, zde zmíním například trauma z války, útěku, ztráta blízké rodiny či přátel v zemích postižených válečným konfliktem, či nedůvěra ke zdravotnickému personálu či systému v dané zemi. V neposlední řadě si povíme, jak může sestra přispět k zajištění kulturně citlivé a dostupné péče o migranty a uprchlíky. Právě všeobecně sestry hrají velmi důležitou roli v poskytování kulturně citlivé a dostupné péče. Sestry by si měly uvědomit vlastní postoje a předsudky, rozšířit si své znalosti v péči o klienty různých kultur, poznat jejich zvyky, umět s nimi pracovat na základě jejich víry, být ochotná porozumět odlišnostem a hledat společnou cestu. Pokud je to jen trochu možné, může se začít učit i cizí jazyk. Měla by umět efektivně využívat tlumočníky nebo vizuální pomůcky. Pokud je sestra schopna sama mluvit v dané řeči, měla by mluvit pomalu, srozumitelně a ověřovat si porozumění. Respektovat neverbální signály, jako je oční kontakt, gesta či osobní prostor. Dále by měla být schopna zajistit klientovi důstojnost, soukromí, rovný přístup k péči bez ohledu na původ nebo status. Měla by vnímat každého klienta jako jedinečného a ne podle stereotypů. Závěrem bych řekla, že ošetřovatelská péče o migranty a uprchlíky je v současné době velmi důležitou a nezbytnou součástí zdravotnické praxe. Tito klienty často přichází z kulturně odlišného prostředí, kde byli vystaveni těžkým životním podmínkám, jako je mnohokrát zmiňovaná válka, násilí, ztráta blízkých osob či chudoba. Péče o tyto lidi vyžaduje nejen odborné znalosti, ale i umění porozumění, empatie a respektu k odlišnostem. Bariéry, kterými migranti a hlavně uprchlíci čelí, jsou mnohdy velmi náročné a komplexní. Pokud je chceme účinně překonávat,
je strašně důležité, aby zdravotníci rozvíjeli svou kulturní kompetenci a byli schopni přistupovat ke klientovi jedinečně dle jejich specifických potřeb. Znalost odlišné kultury, schopnost efektivní komunikace, využití třeba právě tlumočníků a respekt k náboženským zvyklostem může rapidně zvýšit kvalitu poskytované péče. Sestry tak mohou zásadně ovlivnit nejen zdravotní stav migrantů a uprchlíků, ale prohloubit i jejich důvěru ve zdravotní systém a ochotu se aktivně podílet na své léčbě. Schopnost přistupovat ke každému pacientovi s ohledem na jeho kulturní zázemí patří k pilířům moderní ošetřovatelské péče. Pokud máte jakékoliv otázky, připomínky nebo byste se chtěli podělit o vlastní zkušenosti z praxe, tak teď je ten správný čas. Děkujeme za pozornost.